Tak hezký den všem, já vás vítám u mé další epizody videopodcastu. Dneska tu mám pro změnu Nikču. Ahoj Niky. Ahoj. A Niky, mohla by si o sobě něco říct v pár větách? Tak, já jsem Nikol, uh, bydlím v Praze a působím na sociálních sítích jako s Nikol na cestách, kde se snažím lidi učit cestovat low cost nebo ukázat jim, že to jde i levněji. A ve volném čase cestuju hodně. <laughs> Super. Tak jo, my se asi na to rovnou vrhneme, nebudeme to nějak okecávat, jenom zase na začátek bych chtěla říct, že to je opravdu zase jenom povídání, není to žádný výslech, žádné interview, nic takového. A budeme probírat sociální sítě a cestování, a takže se příjemně usaďte a doufám, že se vám bude podcast líbit. Tak jdeme na to. A začala bych možná začátkama na sociálních sítích, kdy jsme začali, proč jsme začali a jak se to vlastně vyvíjelo. Tak můžeš začít Niky? Tak uh, já jsem na sociálních sítích začala, musela jsem to dohledat včera, v květnu 2021, kdy jsem uh, cestovala do Milána a potom do Říma a udělala jsem z toho uh, krátké video na TikTok s cenama. takže tam bylo, že letenka nás stála 700 korun, pak jsme v Římě našli kemp za 800 korun na noc a vlastně nás celý víkend v Římě vyšel na 5000 a o, to video neskutečně bouchlo, myslím si, že do teďka má 600 tisíc hlédnutí a o, tam jsem vlastně v tu chvíli zjistila, že lidi to zajímá a že ne všichni vědí, že to takto ledno jde, takže jsem to začala pokračovat, začala jsem dělat další a další videa a tak se to nabalovalo, až jsem teď tam, kde jsem, no to je úžasný. A začala jsi vlastně nejdřív s tím Instagramem, ten už si měla a potom si ho jenom přejmenovala, nebo jak jsi to vlastně měla s Instagramem? Ne, začala jsem na TikToku, začalo to uh, naprosto nevinně, protože já jsem ani neměla žádný tady ty úmysly, být nějaký influencer, ale ty lidi se začaly navolovat, najednou z toho byly tisíce. A tak jsem je začala z toho TikToku přeposílat na Instagram a začal růst i ten Instagram. Tak jo, já jsem, uh, myslím, začala nějak 2020, když byla karanténa. A bylo to taky úplně nevinně, začala jsem přidávat recepty, jmenovalo se to, nevím, pečeme s Alčou, já fakt nevím, jak se to jmenovalo. Ale taky jsem právě neměla vůbec žádný úmysly a vlastně TikTok jsem začala dělat až taky hodně později, to už je třeba 8 měsíců zpátky, že jsem to začala brát vážně a to bylo právě před tím, než jsem odletěla do toho New Yorku a měla jsem právě takový jako menší boom. Takže takhle jsem začala já a vlastně taky zabývám se tím zdravým životním stylem, právě taky tím cestováním a funguje to, no. A možná právě skrze ten New York jsme si poprvé napsali, nebo ne? Ne, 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 bylo to ještě dřív. A viděli, si... jsme se, viděli jsme se ještě předtím, než jsem letěla do New Yorku, protože jsme se začali sledovat už fakt na začátku. Jo. A skrz to jsme si potom psali a pak jsme se <laughs> i následně viděli. No. Zrovna dneska jsme si povídali o tom, že my jsme se naposledy s Nikki viděli v dubnu, myslím, minulého mm -hmm. roku. A vlastně za ten jeden rok, nebo téměř za ten jeden rok, se jí úplně změnil život. Mně teda trošku, ale Nikče teda úplně neuvěřitelně a opravdu... Pokud třeba váháte s tím začít sociální sítě a opravdu máte něco, co byste těm lidem mohli předat, tak neváhejte zkuste to. Tak možná bychom se teda mohli už přesunout k tomu cestování, což bude naš hlavní, naše hlavní téma dneska. Nějaké začátky s cestováním, jak ty si to měla? Protože možná si hodně lidí myslí, že už si takhle cestovala jako od jak živa. Tak no. jestli byste to třeba <laughs> to mohla je, nějak um... Já pocházím z rodiny, kde když jsem byla malá, tak opravdu nebylo moc peněz, takže my jsme po dovolených nejezdili. Uh, nejsem určitě z rodiny, kde každý rok byla letní dovolená moře nebo takhle. Uh, poprvé k moři jsem se podívala, když mi bylo 10 let si myslím a to bylo v dobách, kdy jsem hrála házenou a jeli jsme na sportovní soustředění do Chorvatska, tak tam jsem jela, jela mamka i taťka. A mamka mě jednou vzala autobusem do Bibio, ne do Itálie. <těk> takže co se týče mého dětství, tak to byly jako takové moje dva největší travel zážitky. A pak já jsem ale nějakým způsobem věděla, že to chci změnit, že chci cestovat a uh, ten svět nějakým způsobem objevovat. Ale peníze jsem neměla, takže jsem v 18. hledala cestu, jak to udělat bez peněz. <těk> a vzhledem k tomu, že jsem se učila německy, chystala jsem se... Uh, na maturitu z Němčiny, tak uh, jsem oslovila německou cestovní kanceláři, jestli bych pro ně mohla jít uh, jet dělat animátorku. Já jsem teda koukala i na české cestovní kanceláře, ale ty platy se nedaly srovnat s tou německou cestovkou a tím, že já jsem ten jazyk uměla, tak proč ho nevyužít? Takže jsem poslala ze dne na den uh, životopis, druhý den jsem měla online pohovor v Němčině a Vlastně za dva týdny jsem odlétala. Uzavřela jsem si ve škole na Gimplu známky, odletěla jsem s tím, že se mám vrátit na konci září. A odletěla jsem, dělala jsem animátorku pro děti v Bulharsku, žila jsem tam tři a půl měsíce a právě asi tam začal ten největší zlom, protože já jsem se tam seznámila se spoustou lidma. Mimochodem jsem se tam seznámila s holčičkama, kterým jsem tam dělala program a s jejich rodičema, kteří byli z Norska a oni si mě oblíbili, já je taky a najednou mě pozvali, a ti navštívím v Norsku. Takže já jsem se vrátila z Bulharska uh, koncem září a v prosinci už jsem letěla do Norska, protože mě pozvali a tím se to navalovalo. A vzhledem k tomu, že ty peníze opravdu nebyly, já jsem chodila, pracově, já jsem chodila pracovat uh, do hospody za 50 korun na hodinu uh, při studiu na tom Gimplu, tak já jsem to potřebovala opravdu co nejlevněji. Takže tu jsem našla uh, letenku z Vídně na Malorku za 5 uh, euro a z Malorky do Barcelony za dalších pět a začala jsem tady tím způsobem cestovat a teď se to snažím naučit i ty ostatní, co o tom ještě nevědí. Jo, to, je, to je jako neuvěřitelný. A ten řím si se vlastně rozhodla uh, natočit jakoby proč. Co tě k tomu vlastně jako vedlo? Víš, jako, že si předtím jako měla nějaké cesty, ale nenapadlo tě to nikdy jako na, natočit a teď vlastně až ten, ten neřím? No tak hlavně v dobách, kdy mě bylo 18, tak TikTok nebyl. Mm. Takže uh, a nějakým způsobem jsem se vlastně k tomu dostala z toho důvodu, že jak jsem se, vždycky jsem přijela na víkend z Prahy, na to malé město, tak tam lidi drbou a řešejí to. A řešili, uh, povídali mamce, a kde ona na to bere, jak to, že si takhle může lítat, když studuje vysokou, kde na to bere peníze, když chodí po brigádách, jak to, že furt někde je. A já říkám, mami, tak oni se si myslí, že jsme milionáři, nebo já nevím, prostě to, já jim to nevysvětlím, že to stojí jenom pět tisíc třeba na celý víkend. A o, právě z toho důvodu jsem si řekla, že to začnu dávat veřejně, ať si ty lidi nemyslí, že člověk musí krást k tomu, aby jako mohl cestovat. A ty se k tomu, Ari, dostala jak cestování? Tak my už jsme teda od malička cestovali, my máme v srdci Řecko a myslím si, že moje první cesta, nejsem si úplně jistá, ale myslím si, že moje první cesta byla, když mi byly čtyři roky a odletěli jsme, nebo odjeli jsme autem uh, s rodičema uh, na rok do Řecka. Mhm. Bydleli jsme tam v apartmánu, já jsem tam chodila do školky a postupně jsem se začala učit řecky. Je to teda převážně zásluha mojí mamky, jestli mamí koukáš, ahoj. <laughs> a je to zásluha mojí mamky, ona pracovala tam v turistické kanceláři, takže mm -hmm. jsme tam měli takový jako rok takových jako prázdniny. Já jsem tam chodila do té školky a učila jsem se. No a od té doby vlastně jsme tam jezdili každý rok na dva měsíce. A vždycky teda autem, mamka tam pracovala, teďka jezdil mezinárodní linky s autobusem, vždycky nás tam někdo hlídal, nebo třeba i mamka, babičky tam byly. Uh, takže tohle uh, bylo vždycky naše léto, do nějakých 12 let, kdy jsme jezdili právě takhle na Zakintos. A mm -hmm. potom jsme byli na jiném ostrově a byli jsme teda na Tasosu, tam jsme taky byli dva měsíce a právě tomu pánovi, který nám pro, pronajímal apartmány na tom Zakintosu, tak jsme volali, jak se má, protože už to byl takový rodinný příbuzný. No a on nám říkal, že jako dobrý a že jestli přijedeme. Tak jsme mu říkali, že nepřijedeme a on mamce řekl, ať mě teda pošle letadlem samotnou. Nebo ať mě prostě pošle. Takže já jsem tam za ním jela poprvé ve 12 letech. A sama? Ano, úplně sama. Mamka mě posadila na autobus, <těji> já jsem přejela ostrovy. A byla jsem tam u něj, byla jsem u něj v domečku, chodili jsme na pláž, chodili jsme na večeře do města, prostě jako můj děda. No a stala se z toho taková tradice, uh, zpátky jsem vlastně odletěla sama letadlem a to vlastně se nás tam taky někdo ptal, od kolika se dá cestovat, takže já už jsem sama letěla ve 12 uh, letadlem. A tuším teda s povolením rodičů. Myslím, ne? že ani nemuselo být, ale občas jako musí být, samozřejmě záleží, kam jako teda jedeš aerolinky. a ano tak, my jsme teda letěli se Smart Wings. Uh -huh. No a stala se z toho tradice a letos to byl už sedmý rok, kdy jsem za ním letěla uh, sama. Mám ho strašně ráda, on je to fakt jako dědeček a děláme všechno spolu. Samozřejmě už má taky nějaký věk, takže ho nemůžu uh, tahat úplně všude, mm. ale mám tam i spoustu kamarádů právě díky mamce, která tam má spoustu kontaktů, takže je to úplně úžasný a můžu tam být, jak dlouho chci. A tohle je takový moje cestování Řeckem. Nicméně, taky samozřejmě během roku, taky najdu nějakou levnou letenku, zaletím si, jsme do Budapešti, nádherný město. Nebo třeba. Právě v létě jsem byla poprvé v Americe, takže New York a San Diego a Los Angeles. A takhle různě taky podnikám nějaký výlety, ale nemám to přesně jako daný, kdy co, jako poletím, protože přece jenom. Ještě k té Budapešti, když tam byla, taky ti to přišlo tak levný. Možná jako když se mě někdo zeptá úplně kam jako loukost, hmm. tak já od té doby, co jsem byla v Budapešti, tak říkám Budapešť. Opravdu. Hmm. My jsme teda našli hodně levnou letenku. Tam jsme letěli asi za. 500 korun, nechci mm -hmm. lhát. A zpátky jsme jeli vlakem, protože jsme jeli uh, do Brna jenom, takže to bylo docela blízko. Ale to jídlo mě třeba vůbec nepřišlo levný. Oni si tam přiráží totiž nějaký uh, za ten servis, nějaký poplatky za servis. Něco takového, mm -hmm. a nebo nevím, jestli to je všude, ale tam, kde jsme byli, tak nám to vždycky jako něco přirazilo a úplně mi to nepřišlo jako nejlevnější, ale tak... to nádherné město. Je. Nádherný. A ještě zpátky k tomu Řecku. Ty jsi psala na Stories, že umíš řecky, umíš mm -hmm. plynule. Umím uh, plynule, neřekla bych že, bych, že jsem nějaký úplně jako profesionál, samozřejmě nějakou složitější odbornou zásobu uh, nezvládnu, taky si musím občas jako něco hledat. Ale tím, jak jsme tam vlastně jezdili každý rok, já jsem se učila, měla jsem v průběhu roku, jsem měla lekce. Fakt, moji rodiče do toho nadspali strašně peněz do hmm. ty řečtiny. A když se mě někdo zeptá, jako proč řečtina, já mám k tomu řečtinu takový vztah. Já to mám tak strašně ráda. Myslím si, že s tím, co chci dělat, nějaký ten cestovní ruch, management, mně hmm. se to bude hrozně hodit. Jako jakýkoliv Každopádně. jazyk, tak se bude fakt jako hodit. A já to Řecko mám opravdu ráda a jsem tam každý rok. Mám tam i kamarády, takže mě se to opravdu jako hodí. A když mi bylo těch 12, tak jsem dělala mezinárodní ten certifikát z angličtiny, teda z řečtiny, pardon. A to byl vlastně jediný možný, který jsem mohla dělat, takže to bylo jenom A1. A od té doby už jsem se nedostala k tomu, abych udělala B2, protože... Přes ten COVID to bylo i nějak posunutý, ale určitě bych si to jako chtěla ještě. Ale dodělat. reálně na té úrovni asi si ne, jenom Myslím prostě si, že B1, oficiálně. B2, určitě. Mm -hmm. Spíš B2, ale zase u té B2, tím jak je to certifikát, tak musíš mít nějakou odbornější slovní zásobu a to už je jako mm. trošku těžší, protože já se domluvím úplně všude, ale jít třeba do banky a vyřizovat tam něco, nezvládla bych to, jo. Mm. Takže takhle. No, tak jo, já si myslím, že bychom možná mohli rozvinout nějaký. To low cost cestování, jaký jsou vlastně rozdíly mezi tím, když někdo lítá business třídama a je v nějakých třeba rezortech a kupuje si drahý hotely a podobně. Jo, no tak uh, za mě největší rozdíl je v té letecké společnosti, protože když srovnáme Ryanair, Vizer a nebo Emirates, Qatar a takhle, tak uh, ten uh, rozdíl je samozřejmě markantní. Uh, když poletíme někam s Ryanairem, Visairem, EasyJet a další nízkonákladovky, tak na té palubě se nedostane ani voda, o, jako servis je nulový, za všechno platíte a, a v ceně té letenky je vlastně jenom o, příruční zavazadlo, což je malý batoh, člověk se do toho musí vejít, což samozřejmě lze, ale o, na tom pohodlí to ubírá. Uh -huh. A na palubě je vlastně nulový servis, šo? nemáš tam no, vodu? No, tam nedostaneš ani vodu, tak. nic, za všechno se platí. Tak a odbavený zavazadlo taky. To stojí pomalu už možná i víc než ta samotná letenka. To a já si myslím, že není nic špatného na tom lítat low cost, nebo do nějakých destinací třeba po Evropě. Jo? Jsou to dvouhodinové lety. Myslím si, že nepotřebuješ úplně business třídu nebo tak, ale zase na ty dálkové lety si myslím, že to bude jako fakt zážitek a že to pohodlí už tam potom jako fakt je znátno. Jo, tak to každopádně, já jsem si říkala, já se snažím teda sbírat nějaké míle, třeba u těch Qatar Airways a takto. A o, potom už ten upgrade do toho biznisu zase není tolik, ale furt je to o, taková částka, kterou zatím nejsem ochotná dát za letenku. A asi je to je tím, že já jsem zjíčkaná těmi letenkama, prostě po Evropě 259 korun, do Tajska prostě za 7 7000, do New Yorku mm -hmm. za 5. Nice. A teď říct si, že do New Yorku dám třeba 35, ale pod tím tak furt nějak se k tomu nemůžu odhodlat, asi bych to neudělala ještě. Jako s ním o tom, že se jednou biznesem proletím, ale asi ještě ne teď. Já si myslím, někde jsem, nebo někde jsem četla, že jakmile ten biznis vyzkoušíš, už se do té ekonomiky uh, economy nebudeš tím vrátit. Což jako dává to smysl, ale furt ta cena uh, je dost vysoká. No. Ale mm, potom samozřejmě, mm. když sbíráš ty míle, sbíráš nějaký body a máš to, tak nebo chytneš nějakou skvělou slevu, Uh, nebo akční letenku, tak mm -hmm. uh, potom se jako není už tam zase takovej ten rozdíl, no. Tak třeba jedno. Tebe to láká? <laughs> Mě to hodně láká. A samozřejmě taky máš tam, že jo, to priority, um, ty fast tracky a tak, mm. uh, takže... Taky určitě salonky, že jo, to je úplně úžasná věc, si myslím, jako na letišti po 12-hodinovém letu máš někde přestup hmm. a máš salonek, můžeš se vysprchovat, můžeš se najíst a to je jako Děkuju, taky... já jsem každopádně fanda uh, salonku, i když uh, nelítám viznisem, hmm. protože při těch dlouhých přestupech, uh, dejme tomu 5-6 hodin, tak ty na tom letišti si chceš odpočinout, je to náročný, jakoby časově jsi unavený a... Stejně se na tom letišti najíš, napiješ. Mm. Takže potom samozřejmě ceny na tom letišti jsou přestřel. Takže potom už jako člověk musí zvážit, jestli není lepší dát 600-700 korun za salonek, osprchovat mm. se, odpočinout si. Máš tam většinou neomezeně uh, jídlo, alko, nealko. Mm -hmm. A víde je to vlastně líp, je to pohodlnější, než sedět někde na těch lavičkách, mačkat se v těch uh, čekacích halách a za to jídlo a pití dáš stejně tolik. Já se je snažím využívat, i když bys jsem teda nelítám. A ono fakt jako ty ceny, myslím, že i po celém světě jsou kolem těch 30 euro, ne? Mm -hmm. Takhle nějak se mm -hmm. to jako uh, pohybuje. To možná i souvisí s tou otázkou, co jsme tam taky dostávali docela často, um, čím se dá vlastně na těch cestách ušetřit. Tak já si myslím, že i ten salonek už na tom letišti je podle mě dost velký jo. ušetření, když tam máš jako nějaký ten další přestup. Ať jako se to nezdá, tak vlastně ušetříš, no. Určitě, no. Nebo co se týče i ubytování, že, jo, tak když využiješ salonek přes ten den, nemusíš si platit mm -hmm. hotel a tak. Mm -hmm. Ale vlastně celkově, jaký to je? Jak, jak se dá vlastně na těch uh, cestách ušetřit? My uh, často bereme ubytování uh, nebo apartmán, kde je kuchyňka prostě v některých uh, zemích asi se k tomu ještě dostaneme jsou uh, ceny jídla úplný přestřel a potom líp zajít do supermarketu najít nějaký místní jako my máme tady naše místní supermarkety tak najít nějaké, nějaký v té zemi a uvařit si. Prostě dělali jsme to takto na Sicílii, uh, protože nás tam bylo pět uh, jako rodina mm. a za takovou jako rodinu za, za večeři tam necháš 2000 úplně jak nic. Takže jsme došli do supermarketu, koupili jsme špagety, mleté maso, rajčet a udělali jsme si bolinské špagety. Vyšlo nás to prostě na 200 korun pro všechny a ušetři, tak, tak to jsme si uvařili třikrát a to jsme ušetřili jako nespočet. A když se teda ještě vrátíme k tomu lítání, tak každopádně uh, se dá ušetřit uh, třeba tím, že si na letišti nebudeme kupovat předraženou vodu, která tam stojí mnohdy třeba 150-200 korun. Stačí přes tu kontrolu přenést, pronést uh, prázdnou lahev a na většině letišť, snad jsem se ještě nesetkala s letištěm, kde by to nebylo, mm -hmm. jsou pítka s tou pitnou vodou ano. a dopustit si, A vlastně jí máme k dispozici po celou dobu letu a to už nikoho nezajímá. Že? Mm -hmm. A to samý sídlem jídlo vlastně na palubě není nějak omezeno. Takže tousty, řízky, všechno se vlastně může brát jako na správného Čecháčka. Akorát teď jsme zjistili, chtěli jsme si udělat uh, řízky, uh, když jsme letěli na Maledivy, ale s přestupem uh, v Abu Dhabi a měli jsme vepřový řízky který se tam nesmí dovážet. Takže my to do sebe ládovali poslední hodinu v letadle. Ale nakonec nám nějaké zbyly mm -hmm. a jako nikdo to nekontroloval, nebudou do toho kousat, aby zjistili, jestli je to kuřecí nebo vepřový. No, Ale jako vystrašili nás tím, že jako vepřový tam se nesmí dovážet. Mm -hmm. Jo, to určitě. A myslím si, ještě třeba u malých dětí, tak uh, nechávají i nějakou kojeneckou výživu. Přesní dávky a tohle to taky můžou. Nebo třeba, když mají um, nějaký pitíčko nebo nějaký jogurt. Vlastně myslím. ano. Uh, mělo by to být, to množství toho jídla pro to dítě by mělo být úměrné uh, délce toho letu. Ano. Ale řekla bych, že se to moc nehrotí, jestli se veme pět přesní dávek nebo tři. Ale každopádně s tím jsem se setkala a mají to hodně aerolinky v podmínkách, že když je termoska s kojeneckou vodou, tak oni někdy mohou být ti rodiče vyzváni k tomu, aby to ochutnali. Jestli je v tom opravdu o, ta voda, protože mm -hmm. co když si v tom převáží, nevím, vodku nebo no. něco. prostě A využívají toho, že si můžou třeba litr mm -hmm. do toho letadla. Že jo? Takže... O, nikdy jsem to neviděla na vlastní oči, ale o, zkušenosti jsem s tím četla, že byly vyzváni k tomu, aby to ochutnali. Mm -hmm. No to je stejný vlastně k tomu, někde jsem totiž viděla video, že um, někdo říkal, že si můžete na palubu letadla přenést alkohol v těch 100 ml lahvičkách, protože do příručního zavazadla můžete mít maximálně litr, ale jedna ta lahvička může mít maximálně 100 ml. Mm -hmm. A že si v tom přenášeli nebo převáželi alkohol. A je to zakázaný. Kdyby na to někdo přišel, myslím si, že by z toho byl problém. Tak to prosím vás nedělejte. Mm. No a co si ještě vlastně takhle bereme do letadla, to bychom taky mohli zmínit, protože se tam na to někdo taky ptal. Co si takhle bereš třeba? No, o, ráda bych řekla, že knížku, ale já nečtu, já se musím přiznat, já nečtu skoro vůbec. Ale já si teda beru tablet a nastahuji si filmy, seriály a bez čeho bych nepřežila, jsou sluchátka. Mm -hmm. To je jako musím mít po každý o, tu láhev, si beru prázdnou, do toho si napouštím vodu a já mám teda vždycky jako svačinu, no já furt něco zobu při tom letu. No já to mám asi tak nějak stejně, Asi si um, vezmu právě nějaký ten tablet, ty sluchátka a já to nějak neprožívám asi. Do toho na ten další let do New Yorku, tak jsem si samozřejmě vzala víc věcí, třeba i co se týče nějaký balzám narty, mm -hmm. uh, i třeba masku na obličeji jsem viděla, že si jako lidi berou jako proč ne. A něco, aby vám to tu cestu zpříjemnilo možná polštářek za hlavu, jo. takový ten mm -hmm. uh, nafukovací, vyfukovací. To si myslím, že je taky super na ty uh, jo, další lety. Jo a fusky si beru teplý. <laughs> No, já a si na, beru plišáka. Tak. A na ty hodně dlouhé lety, tak já si beru na mé odličování uh, a kartáček mm -hmm. takhle, tak normálně se tam dojdu, jak kdyby šla prostě v Česku spát, jo, jo, jo. tak jdu tam, odlíčím se nočníkrem kartáček vyčistit a zalehnu. No. A ten poštářek, to jsem zapomněla zmínit, ten taky tahám po každý. Mm -hmm. Já mám místo toho teda plišáka, protože to mám nejradši. <laughs> z IKEA taky ten pejsek, podle mě ho máte doma a je prostě úplně nejlepší, tahám ho úplně všude. Takže ten, uh, ten si beru. No a když jsme teda ještě u těch letadel, uh, někdo se mě ptal, jaká byla naše nejdražší letenka, kterou jsme koupili. Nebudou to rakety, co vám tady říkám. lidi čekají nějaký závratný částky, ale zrovna u nás asi ne, no. Jako za poslední dva roky jsem neutratila za letenku více jak 10 tisíc korun za zpáteční. Mm -hmm. A to je včetně tajská, včetně maledy. Prostě neutratila. Ale moje nejdražší letenka v životě byla... Do Tajska v roce 2020. Letěli jsme těsně před začátkem covidu a bylo to kvůli tomu, že tehdejší přítel, můj bývalý, uh, měl málo dovolené a museli jsme zkrátka letět přes svátky. Takže jsme odlítali. 24. prosince jsme si večer rozbalili dárky a 25. v 8 ráno jsme odjížděli na letiště. A prostě každý ví, že přes ty svátky, přes Silvestra, ty letenky jsou napálené. Mm -hmm. Ale stejně si myslím, že ta cena zase tak přepálená nebyla, vzhledem k tomu, že jsme letěli přes uh, ty svátky, přes Silvestra a bylo to Qatar Airways, což je dobrá letecká společnost. Měli jsme veškerý servis na palubě, dostali jsme tříchodový menu, snídani, večeři a vlastně neomezená konzuma konzumace Alka na Alka. Takže uh, bylo to. 16,5 tisíce zpáteční hmm. z Vídně do Bankoku. Hmm. No a ještě možná, jak si říkala, s tím tříchodovým menu na delších letech. Myslím, že to je od pěti hodin, tak hmm. už se musí podávat jídlo a samozřejmě i pití. Jo? Takže není to jako s Rénerem, že letíte jednu hodinu, ale potom, když už je to, myslím, na těch pět hodin, nejsem si úplně jistá, klidně mi napište to do komentáře, ale na těch dálkových letech dostanete vždycky jídlo desert A myslím no, i nějaké. Nízkonákladovky ne. No, ale My tak jsme tak, s tím Viserem letěli, že jo, na ty malé. Děry. Jo, to je pravda. A vlastně. nedostali jsme ani vodu. Ty vlastně nic. taky lítají takhle daleko. <laughs> nic. Tak v takových těch lepších teda. <laughs> myslím, že uh, tenkrát jsme letěli na Kanárské ostrovy se SmartWings <laughs> a normálně jsme tak jídlo měli. Takže myslím si jenom ty nízkonákladové společnosti, což je Viser, Ryanair, EasyJet, <laughs> tak tam asi nic nedostanete, ale tyhle ty už ty normální jo. aerolinky, tak už vám samozřejmě něco dá, to, jako Se nemusíte bát, že do New Yorku poletíte uh, bez ničeho. A um, moje nejdražší letenka byla do New Yorku za 8 tisíc páteční. Jo? To jsi A to, letěla s tím Air Lingus? Ano. Irská letecká úžasná, úžasná letecká společnost. Dostali jsme uh, skvělé jídlo, pití, hmm. všechen servis, bylo to úplně boží. Akorát teda mě den před odletem, nebo nějakých 20, no 30 hodin asi, před odletem zrušili let. A to jsi psala. Ano. A psala jsem právě i Adamovi Machovi, takže si na to koukám, nejsem si úplně jistá, ale děkuji za pomoc, protože mě opravdu tenkrát zachránil. A zrušili to a bylo asi 10 večer a já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat, protože to byl můj první zrušený let takhle dálkově, když jsem letěla jako sama. Mm -hmm. A vlastně z Prahy do Irska, do Dublinu, ten let byl normálně jako v pohodě. Aha. Ale z Dublinu do New Yorku mi to zrušili. A teď já tak mám letět, nemám letět, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat. Naštěstí Adam byl pohotový a hned mi napsal, jako, co mám mm -hmm. dělat. Nejdřív volal ona do linku, pak jsem volala já. No asi po třech hodinách jsem se dovolala a do toho mi zavolala mamka, takže se to položilo, ten hovor. Yeah. Takže jsem se úplně strašně rozbrečela, už byla fakt asi jedna ráno mm. a musela jsem tam volat znova. Už jsem teda jenom hodinu a půl. Přebukovali mě, takže jsem letěla z Air France, což bylo taky úplně v pohodě, taky jídlo, pití, úplně všechno. Letili všechno jsme super. jsme s nima do Tajska a mám stejný pocit z toho. Paráda. Přestup vlastně v Paříži a hmm. bylo, to, bylo, to, úplně v pohodě. A právě zpátky s tím Air Lingus. Bála jsem se, aby to zase nezrušili, protože taky rušili ještě nějaké lety, ale bylo to úplně v pohodě a Musím ale teda říct, že jsem byla úplně vyčerpaná už, jako jak jsem letěla zpátky, protože jsem letěla vlastně ze San Diego do New Yorku, tam jsem měla 12 hodin přestup, z New Yorku do Dublinu, hmm. tam jsem měla hodinu a půl přestup a pak do Prahy. To, no to je už je mazec, no. To bylo šílený, já jsem se toho zpamatovávala tři dny a nikdy hmm. jsem jetlag neměla, ale tohle bylo teda, to bylo jako šílený, no. Takže tak. Možná bychom mohli teď schrnout uh, naše cesty za rok 2022. Nevím, jestli to máš spočítaný. Nemám. A já si <laughs> myslím, že jsem byla asi v šesti destinacích celkově. Jo, Možná? Tak já prostě budu muset jet z na února. To jsem určitě nikde nebyla, myslím. Tak zkus. V březnu. <laughs> my jsme teda chtěli letět tehda úplně kam jinam. Myslím do Tajska. Anebo... <laughs> Nebo do Jordánska. Mm -hmm. Ale uh, letenky nějak se mi nelíbila ta cena. A najednou prostě s Lughanzou, s Drážďan, uh, let uh, do New Yorku za pět a půl tisíce. Tak říkám, to tam prostě nenechám. Takže naprosto změněný plán, letíme do New Yorku. Pak jsme se teda vrátili. V dubnu asi nic. V květnu, jelikož už 6 let hlídám děti, tím se ještě taky k tomu živím, tak uh, jedna rodinka, kde jsem hlídala děti, tak mě vzali sebou na Malorku, takže jsem odletěla hlídat děti na Malorku. A potom vlastně v červnu jsem měla spolupráci uh, v cestovní kanceláři Čedok, mm -hmm. kteří nás poslali do Egypta. A já už pak nevím, ty mi poraď. A pak jsem letěla v září do Tajska ano. vlastně to, bylo, to, byl prv, to byl první trip uh, se sledujícíma. Ano. Kdy jsem vlastně našla letenky za 8700 mm -hmm. zpáteční, neměla jsem s kým letět, tak jsem to hodila na Stories, Hele, nemám s kým letět, nechce to někdo letět. A teď jsem nečekala takový zájem. Takže to jsem neudělala, že jo. Dala jsem screen uh, těch letů na stories a napsala jsem k tomu, kdo si to koupíte, tak si to kupte a prostě letíme. Teď prostě já jsem to uh, odložila jsem telefon, šla jsem něco dělat, šla jsem za kámoškou. Já jsem ho vyndala po 20 minutách a mělo to koupeno 12 lidí. A já říkám, průser, prostě okamžitě smazat. A teď ty lidi mi ještě dopisujete, takže nakonec to koupilo 16 lidí během půl hodiny. Říkám, no dobrý, no. Pak teda čtyři lidi odpadly, nakonec, uh -huh. ne, pět lidí odpadlo, letělo nás jedenáct. Uh -huh. A vlastně potom poslední cesta byla moje první loukost Maledivy v listopadu. Uh -huh. Nevím, kolik toho bylo celkem, ale to je takové zhrnutí. Uh -huh. A u tebe? A já jsem uh, začala vlastně rok 2002, jsem začala v únoru. To jsme letěli do té Budapešti asi mm -hmm. na čtyři dny. To bylo a s kým jsi S kamarádkou. Uh -huh. A to jsme, uh, to jsme říkali, musíme prostě někam vyletět, ne, a levné letenky, říkáme, dobrý, tak jedeme. Uh, v únoru, potom uh, v dubnu jsem měla letět do Bruselu a mm -hmm. nakonec jsem teda docela ráda, že jsem naletěla. Zrušili nám let, teda taky, den před odletem. A Uh, já jsem totiž zjistila, že vy, jakmile letíte s tím Ryanairem, tak do toho Bruselu doletíte někam daleko od Bruselu. Do <laughs> tak. Jo. A to je asi nějakých 60 kilometrů o tom teď. Uh -huh. A ten a autobus cesta stojí 700. Kolik? Ano, to stálo uh -huh. třikrát víc než ta letenka. No, tak já říkám, to asi jako úplně nepotřebuju. No A takže to se zrušilo. Potom se mi naskytla možnost letět do Paříže uh, s kamarádkou a s kamarádem že to jsme letěli hmm. a tam jsme byli asi 6 dní a Paříž je strašně krásný město. Mě to vůbec neláká. To je Fakt. jako kdyby se mě zeptala na město, kam se asi nikdy nepodívám, tak je to Paříž. Ale, Ale já mám předsudky hrozný a třeba se to ve mně někdy zlomí. Ale prostě je to tak půl na půl. Mě polovina lidí říká krásný, úplně úžasný město a polovina mi říká prostě... Uh, v bordel, o, prostě nějaký uprchlíci tam klepouti na auto, prostě úplně hrůza, už bych tam nejel a teďko já nevím, ve mně si to bije, samozřejmě bych tam chtěla s přítelem, jo, romantika, hezký, ale pak vždycky potkám někoho, kdo mi to úplně takhle jako zhaní. Ale říkám, já jsem, no, tak... no, já jsem s tím let, s tím přístupem tam letěla. Já říkám, já letím do ošklivého města, tam bude všude bordel, to je jako ošklivý a tohlensto. A já jsem tam přiletěla a na mě to tak strašně hezky dejchlo. U té Eiffelovky, teď se tam všichni brali, viď? A to, ale ne, jako fakt, fakt to bylo strašně hezký město za mě, jako chtěla bych se tam určitě ještě podívat. Má to co nabídnout, je to dražší teda. My jsme tam byli v ubytování v jednom z nejlevnějších hotelů, což je ta Formula 1, myslím se to jmenuje, a to máš jenom pokoj a umyvadlo a je to v pohodě. Jo? Stejně já to ubytování vždycky beru v těch destinacích tak, že já jedu poznat tu zem, tu destinaci a nejedu se tam jako Jo, na uh -huh. wellness a tohle, vyspat a to, tak já se tam prostě jenom vyspím, pak uh -huh. jenom přes tu noc a do pryč. A jsem celý den pryč. Ale letěla jsi tam s Rainerem, Protože mm. to je podobný případ, pokud tam člověk letí s Rainer, tak mm. vlastně je to podobný případ jako ten Brusel. Protože tam je to letiště, na které přistává Rainer, tak je taky strašně vzdálený. My jsme jednu. Já jsem letěla tam, jsem letěla s Vuelingem. Mm -hmm, tak tím asi přistávají na Orly, na Orly myslím, mm -hmm. ale bylo to strašně jednoduché mm. se dostat do toho centra. Nebylo to no, nějak... já teď nevím jak přesně se jmenuje to letiště, na které přistává Ryanair, to byla... jo, Něco já, já. takového. Mm. <laughs> Francouzština? Ne, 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 tady ne. A, a to je taky hodně vzdálený, to je třeba hodina. Ale je to je jednoduchý, být. tam jede autobus přímo. No, ale taky drahý z centra. Myslím Proto... 20 euro, no. Mm. No ale je to, je to jako když se sežene v levná letenka, tak uh, už, už člověk to. asi přežije, no, asi tu dražší tak. cestu z letiště. A zpátky jsem letěla zase s Orly, myslím, a to jsem letěla z Trancáví. To mm -hmm. bylo úplně v mm -hmm. pohodě. To bylo úplně super. Normálně do Prahy. Tohle bylo Praha, Paříž. No a potom jsem vlastně odletěla uh, v červnu do Řecka na Zakynthos, na můj milovaný Potom jsem přiletěla zpátky, byla tady asi dva týdny a čekala mě první cesta do USA. a byla jsem z toho strašně vyklepaná, Pak mi teda zrušili ten let. A to bylo na ten jazykový kurz. Uh, no, takhle já jsem to spojila, protože říkám, nepoletím tam jenom na tři týdny na jazykový kurz, uh -huh. ale prodloužila jsem už. si to. Tak. <laughs> prodloužila jsem si to o ten New York. Uh -huh. Právě protože já jsem si, v, tu, uh, v únoru jsem si koupila tu levnou letenku do New Yorku. To bylo fakt bez rozmyslu. Já jsem nechtěla do, na jazykový kurz do New Yorku, mm. ale říkám, ty mezistátní lety potom po USA nejsou tak drahý, takže to udělám takhle a ta výchozí jako poloha bude ten New York. No, v New Yorku jsem přistála asi v 9 večer mm. a teď mě čekala cesta uh, do toho, na to ubytování. Já jsem byla poprvé v hostelu v New Yorku. Nevěděla jsem, co mám čekat, ale vzhledem k tomu, jak jaké ceny jsou v tom New Yorku jako přepal, mm. tak já říkám, já ten hostel prostě jo, dám. Jo, jo. A už tak mi ta Amerika stála strašně moc peněz, i moje rodiče, tak říkám, já ten hostel prostě dám. Teď jsem tam přijela asi v půl jedenáctý, jela jsem bez dat, bez dat. Já jsem neměla koupenou Simku, já říkám, já to hecnu, to prostě dám. Teď jsem přijela nějak metrem, nepřiletěl mi kufr ještě. To byla jediná záchrana, že jsem se s ním nemusela táhnout, ale říkám, nevím, co budu dělat, protože nemám hmm. vůbec nic. No, takže jsem tam dojela. Samozřejmě tím, jak jsem neměla data, tak jsem ani to nemohla najít, protože byla úplná tma. No, dorazila jsem tam teda úplně super. Čisto, pokoje super, byly tam asi dvě holky ve stejném věku jako já mm -hmm. a úplně super. I m, jako koupelna, všichni jako milí, bylo to tam hlídané, aby se tam jako nic nedělo a tohle to jako fakt za mě doporučuji. Myslím si. Nej... myslím, že ty hostely jsou úplně zbytečně jakoby předem za, zatracovány. Přitom, mm. jako pokud se člověk cestovat loukost, tak uh, my jsme byli v hostelu v Barceloně uhum. a fakt to byla malá místnost. Byly tam čtyři palandy a spalo nás tam osm z různých koutů světa. Každý měl ale svoji skříňku na batoh, na zavazadla, tak. každý měl svůj klíček, taky přesně všechno čistý, se zahrádkou, s balkonem, s terasou, snídaně tam byly. A já říkám, proč vlastně ne, teď to stálo 200 korun na noc. No. Takže já bych do toho šla znova, nehledě na to, s kolika zajímavými lidma se tam seznámíš Určitě. z celého světa. Takže já chci hostel ještě rozhodně vyzkoušet. Já jsem tam teda platila asi mm. 11 tisíc za ten týden za šest mm -hmm. nocí, mm -hmm. což jako furt je to hodně, jo? ale no a na New York dobrý. Ale na New York dobrý, to bylo fakt to nejlevnější, co tam jako bylo, mm -hmm. ale uh, nakonec jsem si ještě jako zrušila tu poslední noc tam a přesunula se k letišti a ten hotel mi tam stál jo. pět tisíc, jo? a to byl prostě. Na noc. Ano, a to byl Holiday Inn, jo? nějaký jako tří hvězda, ale jako dobrý, říkám prostě mm. v pohodě. A možná teď bychom mohli říct i něco o tom New Yorku. Byli jsme tam obě obědve. Um, Raný. Já mám já mám z toho New Yorku takový smíšený pocit. Říkala jsem, že bych se tam úplně hned nemusela vrátit. Na druhou stranu, Brooklyn Bridge, nádherný Times Square, už bych tam nikdy nešla. Mm. A vůbec ne mm. sama. Fakt nikdy. Ale myslím si, že to má svoje pro a proti, ale ten týden je až moc na ten New York. Je. Myslím si, že čtyři dny bohatě stačí. Mně by taky stačily. Čtyři, pět dní max. Mm -hmm. Dá se toho stihnout spousta. A přesně, jak ty ve mně se to taky bije, uh, určitě, já jsem teda, jak jsme se vrátili, tak jsem řekla, že už bych tam znovu nepotřebovala. Teď, když zpětně se koukám na svoje storíčka nebo na fotky, mm -hmm. tak bych se tam docela i mrkla, ale třeba za dva roky a v jiném ročním období, byli jsme tam v březnu, byla zima, mm -hmm. my jsme tam měli pocitově minus 18 stupňů, mm -hmm. takže uh, nás úplně štípal obličej, když jsme jeli na Sochu Svobody. Uh, takže třeba zkusit si ho v létě, tak, nebo na Vánoce, tak bych ho asi ještě jednou vidět chtěla. Ale vlastně uh, taky furt nevím, jestli ho miluju, anebo jestli se mi tam stolik nelíbilo. Já to mám takový půl na půl. Mm -hmm. A ještě možná k soše svobody. Já když jsem byla malá, já jsem si fakt myslela, že to je obrovský, že to je nějaká já něco taky. jako Eiffelovka. Prosím vás, to je malá soška, jako jo. To není uh. vůbec žádný gigant. A chtěla bych vám dát uh, tip na vyhlídku. Nechoďte na Empire State Building, protože je to strašně předražený a je to zbytečný. Každý Američan vám tohle řekne. Mm -hmm. Ale byli jsme hned naproti a jmenovalo se to Summit s UMMIT. Nádherná vyhlídka, myslím, že to stálo tak nějak podobně jako ten uh, Empire State, mm -hmm. ale byla tam i skleněná podlaha, byly tam i nějaký, jako fakt, to je strašně hezké. ty balonky? Ne? Jo, Takový. Ano, přesně. Mm -hmm. Koukněte se, když tak, na můj Instagram, <coughs> Raunerova podtržitko a mám tam i výběr z New Yorku, a mám tam tyhle všechny místa sepsané. Denky, ty máš taky výběr z New Yorku? Hmm, ale my jsme byli na tom Empireu. No. no, tak se koukněte <laughs> a i na právě empire. Tam jsme nebyli, jak si říká, tu vyhlídku, mm -hmm. a mě to pak začalo psa hrozně lidi. Hele, měli jste jít radši jo. tam. Protože já ty jsem, vidíš já jsem ten o tom empire. ale neslyšela, jo. Nikdy předtím. Hmm. Já nevím, kde jsem jako co jsem googlila, ale já jsem na to nenarazila, na tu vyhlídku. A taky to bylo tím, že my jsme si vlastně koupili ty New York pasy jo. a tam hmm. tady to bylo zahrnutý, tak je. jsme asi nějakým způsobem hmm. jeli podle těch New York pasů. Takže každopádně se tam asi ještě budu muset vrátit, jo. protože ta vyhlídka je opravdu mnohem hezčí. No. Můžeš vít i ven a nejsou tam, máš tam právě sklo, takže je to hezky vidět. Jako máš The Edge. Uh, tam je taky nějaká ta vyhlídka, mm -hmm. tak to máš taky, jo, a je to úplně super. A vidíš i na ten, uh, na ten Empire State. Mm. Já mám fotku s Empirem, jo, a to, mm. když jsi na Empireu, tak ho nevidíš. No, to takže... se s ním asi <laughs> o, Takže <laughs> takhle, no. Tak, um, a potom jsem vlastně přelítala na tři týdny uh, na jazykový kurz do San Diego. San Diego mm -hmm. je zajímavý, asi už bych tam nemusela na tak jako dlouho, ale v rámci nějakého toho roadtripu bych klidně i New York, i San Diego takhle jako projela. Mm -hmm. A LA mě hodně překvapilo. Měla jsem taky předsudky, stejně jako s tou Paříží. Není to tak špatný. Těch bezdomovců je všude hodně po té Americe. Hmm. New York, San Diego, jako všude. Ale myslím si, že to LA není tak špatný a je to docela pěkný. Ale teda, Hollywood Walk of Fame je ta nejhorší část, kterou jsem v jako Americe viděla. Je to opravdu obyčejný chodník, jsou tam hvězdy, asi je to dva kilometry dlouhý po obou stranách navíc. A to není jako, že tam máš 200 hvězd, ale prostě kdokoliv už se objeví v televizi, tak už tam pomalu má hmm. tu hvězdu. Takže nic zajímavého. Hmm. Ale Hollywood Sign jako super, je vidět na celé město a tak. Takže jo, všechno tak najdete na Instagram. <laughs> tak uh, možná schrneme uh, to 2022 a řekneme možná, kde se nám nejvíc líbilo? Na mě v Tajsku? Asi tě to nepřekvapí. Já jsem úplně Tajsko lover, takže... Uh... K tomu se ještě dostaneme. <laughs> mě asi nejvíc to tajsko, protože to bylo něco nového. Já jsem tam vlastně jela s 11 lidma, které jsem poznala až na letišti a bylo to hrozně zvláštní. Nevěděla jsem, co od toho čekat. Teď já si říkám, my si nesedneme, to prostě bude 16 dní utrpení, prostě hádek nebo něco. No ve finále jsou z toho uh, přátelé. Teď Anička s Emičkou, co tam s námi byli, tak už s námi teď letěli i na Maledivy a letí s námi i na Filipíny, takže jako tak jsme si zůstali. Potom ještě s námi byla jedna kamarádka, která tady v Praze byl kousek ode mě, To se taky vídám často. No a vrchol všeho je, že jsem si tam našla nynějšího přítele. Takže taková osudová dovolená a každopádně nejlepší dovolená za rok 2022 úplně bezkonkurenčně. A tajsko, to je prostě láska. Já, já bych asi neuměla úplně vybrat, protože ta Budapež byla krásná, mm -hmm. Paříž byla hezká, a potom vlastně ještě na podzim jsem byla znova v Řecku, krát jinde. A na Nový rok jsem letěla do Milána, což je zklamání pro mě. Milán je zklamání. Mm. Jediný to duomo a ta uh, galerie, tak to je hezký, ale my jsme tam byli ani ne 24 hodin, mě to stačilo. Ale já tam byla čtyřikrát v Miláně, ale já tam nelítám na památky, nebo, nebo tak jako něco objevovat z toho města. Jo? Já si to tam projdu, je to dobrý na procházku, mm -hmm. na dobrý špagety, na dobrou pizzu, na aperol. A na odpočinek. A na dva dny, když prostě najdu letenky za pětistovku zpáteční. Já to miluju a jedu tam. Mm -hmm. Protože já se tam prostě oddechnu. A jak jsem tam byla už čtyřikrát, je to tam nějakým způsobem znám. No, a tak si to tam projdu. Už vím, kam jít, kde co. Dám si prostě aperol, dám si karbonáry a letím zpátky. A no. úplně si tam jako vyčistím hlavu. Ale jinak souhlasím s tím, že na no ten Milan opravdu stačí jeden den a možná víc co nabídnout má právě Bergamo, v kterým mm -hmm. Rainer přistává. Jo. A my jsme potom vlastně přejižděli autobusem, uh, byla to z, m, firma Itabus, mm -hmm. přejižděli jsme, našli jsme super jako spojení, ono to teda trvá 8 hodin, ale stalo to 10 euro. Krásný polohovno do Říma. Aha. A krásný polohovatelný sedačky a úplně všechno, jako fakt boží, skvělý. A Řím mě teda hodně natchnul. Takže možná bych řekla i, že ten řím byl snad moje nejoblíbenější destinace, tam se mi fakt hodně. Jo, nebylo, Řím je krásný. No. Tam je to fakt strašně pěkný. <laughs> No a takže když už jsme teda byly u toho Tajska, tak já bych možná um, tě nechala tak nějak víc mluvit a řekla bys nám víc o Tajsku, nějaký třeba ceny, jak to tam chodí, jaký jsou třeba rozdíly a podobně. Mm -hmm. uh, byla hmm? to vlastně moje první destinace, kam jsem vyjela mimo Evropu a to mi bylo 18 let. Takže a už tam to začalo, mě to na první pohled úplně uchvátilo. Uhum. Lidi milí, usměvaví, ochotní, se vším pomůžou. A teďkom prostě, co se mi na tom líbí nejvíc, člověk tam má 500 bátů na den, což je nějakých 350 korun a žije si tam jako král. Ty jdeš na jídlo, na pataj, na večeři, na oběd, na masáž, jedeš na výlet a tobě furt zbejvá. Protože tam je to prostě mega levný. Pataj, tam stojí 20 korun hodinová masáž stovku, skútr na celý den stovku, takže prostě tam jako nejdražší položkou jsou letenky, které i tak se dají tak. sehnat dost často velmi levně. Třeba 8700 zpáteční jsme letěli naposledy, to je za 4000 doletět do Bankoku je úplná paráda. A pak vlastně na těch 16 dní jsem si měnila 12 tisíc, myslím. A ještě by mi snad jako zbylo, kdybych teda nechodila na párty. <laughs> Protože my jsme to samozřejmě s tou partou vzali přes Bangkok, takže pověstná San Road a Maidany, Takže my jsme docela dost, bohužel, propili. To není úplná loukost cestování, takže neberte si příklad z Nikol. <laughs> ale jinak opravdu tam se dá žít úplně za minimum. A asi to se mi na tom líbí nejvíc. Uhum. A když jsme takhle ještě u těch teda, letenek a těchhle z těch akčních cen a nějakého itineráře, a kde můžou lidi najít uh, tyhle ty levné letenky právě do toho Tajska? Tak uh, hlídat nějaké akce. Já to dost často dávám na mé Hero Hero, ale jinak já čerpám ze Skyscanneru anebo z Google Flights a já už tak nějak, jelikož já jsem schopná do Tajska letět dvakrát do roka, tak já ty letenky v podstatě do Tajska hlídám nonstop. Jo, takže i když na nějaký narazím, tak to hodím i na mém Instagramu do Stories a dám o tom vědět ostatním. Teď právě hlídám letenky na červenec nebo na listopad, protože bych zase z řad z mých sledujících chtěla udělat zase nějakou partu a věc. Ale každopádně, kdo by chtěl s itinerářem do Tajska pomoci, tak já už mám projeté takové ty tři hlavní trasy. Stačí mi napsat na mé Hero Hero a do detailu vám to naplánuju. Super. Tak jo, A uh, co se týče třeba nějakých jako uh, krádeží v Tajsku nebo něco nějakých jako hrozeb, Je tam vlastně něco na tom jako negativního na tom Tajsku? Uh, mně osobně se tam negativního nic nestalo, uh -huh. ale vím, že... Uh, Občas uh, se tam stává, že lidi jdou na skútru, natáčejí si cestu, vlogujou a přijede k ním někdo vedle na motorce a vytáhne jim to z ruky a prostě jste bez mobilu. Takže uh, jediné, čeho bych se tam asi bála, jsou ty krádeže. Dávala bych si na to pozor. Ale teď mě momentálně nic dalšího nenapadá. Jo, už jo. Už mě <laughs> něco napadá. Uh, Jízda na skutrech. Uh, rozhodně uh, mezinárodní řidičák a rozhodně pojištění. Protože jakmile se tam srazíte s tajcem, i kdyby vás sejmu on, vždycky za to můžete vy. Mm -hmm. Takže pojištění. A pevný nervy. <laughs> no a je to tak nějak všechno, co jsi chtěla k tomu tajsku říct? Nebo by si k tomu ještě chtěla uh, pro někoho něco doplnit? Asi ne. Asi? Jeďte do tajska, je to Jeďte skvělý. Do tajska. <laughs> Uh, a určitě na Nikči Instagramu najdete hodně informací i v postech, i ve jo, výběrech. Je tam výběr z každého ostrova, tak určitě mrkněte. A já musím říct, že Nikči Hero Hero je fakt super, uh, když ona tam přidá jakoukoliv levnou letenku a že jich tam přidává fakt hodně. Uh, Mně na e-mail přijde denně hodně upozornění a je to jenom od A um, Nikča vám tam pomůže i naplánovat jakýkoliv trip. Takže si řeknete třeba, že chcete v tomto a tomto termínu letět do Tajska, ona vám něco zkusí najít, mm -hmm. pomůže vám s ubytováním, úplně se vším a myslím si, že se to vyplatí a myslím, že to máš za 18, 18 euro mm -hmm. na měsíc, což se ve finále vypadá. A i pokud potom... by chtěl někdo jenom jednorázově tu dovolenou naplánovat, tak to členství se dá kdykoliv zrušit, stačí si předplatit, napsat mi, naplánujeme dovolenou a hned to zrušíte a nemusíte to platit každý měsíc. Jako třeba Netflix na. Ne. A Nikče odpovídá do 48 hodin. Ano, Má toho snažím se dříve. Má toho opravdu hodně těch zpráv a není to úplně lehký, jak si. Teď Možná vlastně momentálně myslí. mám rekord, asi 2100 odběratelů odběratelů těch letenek, plus třeba každý den mi napíše 60-70 lidí o to na plánování. Samozřejmě některé typy, uh, nebo některé dotazy, zodpovím rychle, někdo píše jenom kvůli velikosti zavazadel příručních, mm -hmm. nebo se ptají, hele, můžu si vzít léky na palubu, nebo takhle. Mm -hmm. Ale některé samozřejmě jsou uh, na delší čas, jo, právě třeba itineráře, do Tajska, typy na malé a takto, takže dá se to, ale... Uh, je to náročný. To já jsem ještě někde jako slyšela taky, co se týče jako Nicky a Hero Hero, jak se vlastně vydělává miliony měsíčně a jo. jak vlastně to s tím není žádná práce, tak nikčan nad tím stráví tak strašně moc hodin, má ještě vlastně asistentku, která ti pomáhá, mm -hmm. viď? takže ono to jako vůbec není uh, tak jednoduché, jak se, jak se vlastně může zdát. Hmm. A... Hele, i 17 hodin jsem u toho seděla v podstatě v kuse, jako s pauzou uh, na záchod a na jídlo. To je, to je jako mazec. Tak jsem docházela na opichy zad, protože už jsem z toho nemohla. K tomu Hero Hero se ještě potom vrátíme. Jsme vám ještě zapomněli říct, že uh, kromě tohoto podcastu, který najdete na mém YouTube, tak bude ještě bonusová část u Nicky na Hero Hero. A Nikče je tam jako s Nikol na cestách, tak? Mm -hmm. Na Hero Hero. Mm -hmm. A určitě dáme potom i odkaz uh, tady do popisku videa. A budeme tam zodpovídat uh, na takové konkrétnější otázky, peprnější otázky a to tam najdete potom všechno. Tak a my se vrácíme na maledivy. Mm -hmm. Zajímalo by mě ještě něco teda o těch maledivách, jestli by si mohla říct třeba, jak je tam vlastně rozdíl, protože když se řeknou maledivy, spoustu lidí se možná vybaví uh, milionová dovolená a jak to vlastně je ve finále? No, uh, je to přesně tak, jak to říkáš. Prostě maledivy rovná se dovolená pro milionáře. Naštěstí se mi docela dobře daří bořit o tom ty mýty, protože já jsem vlastně na Maledivách byla už třikrát. Jednou jsem si vyzkoušela uh, tu dovolenou v rezortu s tím All Inclusive. Uh, to bylo vlastně v dobách, kdy jsem uh, ještě hlídala děti v jedné rodince a vzali mě tam sebou na dovolenou jako z odměnu, takže to byla paráda. Sama bych si to nekoupila, ale jsem ráda, že můžu teď porovnat uh, rezort versus lokální ostrov. Mm -hmm. A dvakrát jsem byla na Maledivách na lokálním ostrově, konkrétně na Mafuši. A už bych neměnila, už by mě nikdo nedostal do rezortu ani heverem, protože je to absolutně jiná dovolená. Není to válení na pláži, jako já bych nevydržela už znovu 10 dní ležet na pláži a jenom se koupat. Když jakmile jsem si vyzkoušela tu dovolenou aktivnější s těma výletama, potápění se žralokama, delfínama, mantama, to je, má prostě úplně jiný rozměr, a hlavně ta cena, jo. Takže na Maledivy se dá doletět už za 6 000 korun z páteční letenky z Vídně, to za prvé. Za druhé, na lokálním ostrově se dá ubytovat už za 5 tisíc. Ano, to ubytování nebude žádná topovka, ale i trošičku lepší ubytování, vás tam vyjde třeba na 10-12 tisíc, takže vlastně letenky ubytování na Maledivách za 20 tisíc. A na těch lokálních ostrovech vlastně Uh, ty restaurace a takhle stojí stejně jako v Česku. Uh, dejme tomu nějaké nudle, rýže s masem, nebo tak, stojí 6-7 dolarů, takže dá se to, jo? Mm -hmm. Kvůli náboženství, na pak se tam uh, na těch lokálních ostrovách uh, nedá pít uh, alkohol, je tam zakázaný. Kromě Bikini Beach se tam samozřejmě musí chodit zahalení, ale není to nic, že byste tam museli chodit v dlouhých sukních a takhle. Mm -hmm. Jde hlavně o to, aby se tam nechodilo v plavkách. Je to hlavně kvůli respektu vůči těm lokálním obyvatelům. Mm -hmm. A oni tam mají, že můžeš, když vyjedeš nějak na moře, tak tam už můžeš nějak pít alkohol? <laughs> no. Ne, že bych to teda nějak potřebovala vidět, uh, ale zajímavě to. Ano a vyzkoušela jsem to, mm -hmm. asi to nikoho nepřekvapí. Uh, takže na lokálním ostrově se alkohol požívat nemůže. Uhum. Avšak, když se vyjede na mezinárodní vody, uh, na loď, která kotví 200 metrů od břehu uh, na území Indického oceánu, tak tam už se popíjet může. A jelikož uh, samozřejmě lidi to vyhledávají, nejenom Češi si prostě aspoň jednou za tu dovolenou tam chtějí dojet na tu pivo nebo něco, tak to vlastně funguje tak, že na tom ostrově se dojde do přístavu, tam je člun, něco jako bodní taxi, vy na to naskočíte, ten vás doveze k té lodi a na té lodi je meidán, DJ, alkohol a tam se můžete napít, no a pak se zase vrátíte, jo. Takže takhle, a nebo druhá možnost, jak si ten alkohol tam dát, je vlastně ta, že vy si zaplatíte jednodenní výlet do rezortu, o kterých jsme tady mluvili, kde ale prostě ten týden výjde na 80 tisíc, mm -hmm. ale vy si tam teda za 100 dolarů, 100, 110 dolarů zaplatíte jednodenní výlet, přijedete tam v 9 ráno, dostanete náramek, jako kdybyste tam byli ubytovaní, jdete tam na jídlo, máte samozřejmě s nimi all inclusive a takhle, mm -hmm. a po celý den máte ty drinky, jo. Takže. Jak jsme tam byli naposledy se skupinkou followers, uh -huh. tak právě jedna holčina, Terka, tak měla narozky. tak jsme se celá ta banda sebrali, jeli jsme do toho rezortu na ty její narozeniny, tak jsme to tam oslavili prostě nad džinem a bylo to lepší, než celý týden tam prostě být na neálku. No. A jaký třeba aktivity můžou um, vlastně ti cestující, kteří jedou na ty malé divy, jako vyzkoušet tam? O, je tam toho strašně moc, od jako sportovních aktivit, jsou tam skútry. A Pak jsou tam takový ty, jak se tomu říká, jak dáš na nohy a vystřeluje tě to. Jo, já vám, a, co myslíš. No tak to tam je, pak jsme třeba byli na té jízdě na banánu a tady ty věci. Pak uh -huh. tam jsou, je tam potápěcký centrum, můžete se tam, myslím, do 10 metrů potápět, s bombou si vyzkoušet uh -huh. a pak tam jsou prostě, je tam nespočet agentur uh, na výlety. Je tam potápění, šnorchlování se žralokama, plavání s delfínama, s mantama, jsou tam výlety na lokální ostrovy, na sandbanky, je toho neskutečně moc. Tam prostě člověk neví, co dřív. Jaký je plavání se žirolokama? No, tak bych byla upřímná, když jsem na Malé dvach byla v listopadu poprvé, tak jsem tam chytla úplně panický záchvat, jako nabrečela jsem si do brýlí a vlastně uh, asi mnoho lidí vidělo uh, to video, kde já ležím na zádech a pode mnou plavou ty žraloci, tak jak jsem tam byla v listopadu, tak jsem to sama ani nezvládla a pode mnou byl celou dobu potápěč, který mm. mě držel prostě pro případ, že jako já bych začala plašit, protože člověk tam musí zachovat klid a uh, oni vlastně člověka nekousnou, nezautočí, ale jediný co, tak oni můžou třeba ukousnout prst, jo. Takže vlastně na nohou máš ploutve, a ruce musíš mít stále takto, jenže jako mě to nikdo nevysvětlí. když já tam začnu plašit, že takhle musím mít ruce, to víš, že bych tam začala dělat no, takhle, jasný. takže jsem tam šla s tím potápěčem. Uh -huh. A teď jsme tam vlastně přes 14 dní jsme se vrátili, jsme tam byli podruhé a já jsem to dala bez toho potápěče to a i jsem s ním šla plavat, takže... takže... A kolik to stojí tohle? Zrovna výlet ke žralokům stojí 50 dolarů, takže mm. 1300, a záběry z dronu stojí 20 dolarů. Mm. Ale o, třeba s porovnáním, kolik takový výlet stojí v tom rezortu, tak tam o, výlet na žraloky nejde pod 300 dolarů. Takže to je Ty úplně jo. markantní rozdíl. Jo. Je, I tady mm. proto je lepší být na tom lokálním ostrově. Tak jo, tak to by bylo asi k maledivám a já bych možná to zakončila naší vysněnou destinací a nějakýma plánovanýma cestama pro rok 2023. Tak začni, já jsem mluvila dlouho teď. <laughs> uh, tak vysněná destinace stoprocentně říkám Kostarika mm. a nebo Kanada. To si myslím, že možná tě to do té Kanady taky bude uh, mm. lákat kvůli jedné z tvých sledujících. Nicméně... Zdravíme Aničku. Ahoj, Aničko. <laughs> <laughs> a já si myslím, že ta Kostarika je úplně jiný svět. Už jsem to tady říkala v minulém podcastu. Strašně bych se tam chtěla podívat. Mm. Normálně tě asi vezmu a poletíme na Kostariku, ale nevím, jak je to s Taky letenkama. Taky mě to začalo lákat. Nevím, jak je to s myslím si, že pod 17 tisíce asi možná ani nedostaneš. Ale jednou jsem to tuším. Předčasem dávala na Hero Hero za 14 z Vídně, ale je to díl a je to ojedinělý. No. Tak. takže to budeme sledovat. A ta Kanada, možná Vancouver, kvůli té přírodě, mm -hmm. hodně se to podobá už tomu Švýcarsku a to se mi jako hodně líbí, takže tohle to to, ale nějak to nemám naplánovaný zase, co přijde, co přidáš na Hero Hero, tak to prostě vezmu. <laughs> a na letošek nemáš teda ještě nic koupeného letenky? Nemám, nemám, ale určitě vím, že po maturitě bych chtěla tu Kostariku Za nebo odmienu. prostě někam, někam daleko. No. Nebo třeba pracovat na Island. Třeba na jo. měsíc, na dva, to by mě třeba hrozně lákalo. Teď se tam chystá kamarádka na léto mm. s přítelem a to jsme říkali, že bychom za nimi letěli přes léto, třeba jenom na pět dní, mm. jak to vyjde z prácí. ale taky jako Island mám na bucket listu. Akorát prostě... je jako hodně drahej, no, ale zase je. třeba pracovat v hotelu, tak máš ubytování, jídlo a potom už mm -hmm. jenom mm -hmm. jako cestuješ Cestě potom, tak. takže to si myslím, že je fajn. No a tvoje vysněná destinace? No vysněna, to je, teď jsem si to prostě umanula v hlavě a příští rok tam musím, tak to je Namíbie, strašně si tam přeju o, letět a vlastně procestovat asi o, tak tři země najednou mm -hmm. v té Africe, když už tam budu, měla by to být přibližně tak měsíční cesta o, Afrikou, o, Namíbie, Botswana, Zimbabwe, zřejmě, vidět mm -hmm. vodopády, nějaké safary, ale vím, že už uh, Afrika je takový větší sousto a popravdě uh, ještě se nad asi necetím, takže teď konci nechám ten rok cestování a jednak se na to musí našetřit. Myslím si, že to zase tak loukost nepůjde a jednak i se nějak připravit, možná nějaké očkování určitě a takhle. Takže mm -hmm. uh, Namibie a potom Větnam a ten chceme dát příští rok, leden, únor. Mm -hmm. A teď máš už nějaký koupený letenky, nebo to nechceš ještě prozradit? Jo, mám. <laughs> a řekneš nám uh, kam, nebo ne? Jo, letím uh, 12. září, letíme na Filipíny, s tím, že chceme uh, přeletět na Borneo, uh -huh. což je vlastně jedno z mála míst, kde jsou orangutáni ve volné přírodě. Takže mega se těším, budeme tam jenom 12 dní a celou dobu budeme jenom cestovat s Batohem. Takže uh, z toho jsem nadšená. Pak se vrátím a v říjnu odletám zase do Tajska. Kdo by to byl čekal? Ale jinak nic. A asi, jo, vlastně mám. Teď já jsem dala mamce se Segro jsem dala k Vánocům zájezd do Egypta. Že oni nikdy nebyli na uh, dovolené letecký z uh -huh. All Inclusive, tak jsem jim to dala jako překvapení, protože mamka i Michalka mě neskutečně podporují od začátku a zaslouží si to, takže na to se taky těším. Tak to je super. Tak se budeme těšit na všechny posty a storyčka. A tohle by bylo teda tady na YouTube zatím všechno. Já ti moc, Niky, děkuji, že jsi přišla. Jo, já děkuji za pozvání. A my jdeme pokračovat na Hero Hero, takže pokud byste to chtěli slyšet, můžete Nikču odebírat. Má tam spoustu levných typů na letenky a může vám pomoct i s vaší vysněnou dovolenou. Mějte se ano. krásně a zase příště. Ahoj. Ahoj.